Zdar, tady Pumpiš, a dnes si tu řekneme můj názor na všechny linky z 18. sezóny. Děj s Ondrou a Alenou mě skoro až od začátku do konce bavil, byly tam ovšem hluchá místa, jako například ztracení dětí. Hrozně se mi líbilo, jak lidi v nemocnici vnímali jejich pár a odlišné názory. Oblíbil jsem se mnohem radši než Alenu s Čestmírem, ty dva jsem nikdy moc nemusel spolu. Moc se mi líbilo, jak David dělal Ondrovi zároveň mentorskou i otcovskou figuru. Celý kurz mě absolutně nebavil, hned bylo jasné, že zůstanou úplně všichni tři. Byla to obrovská fraška ten děj a ve výsledku se to řešilo dva díly a potom jen tak, aby se neřeklo. Ale v ději byl chvíli i Vence Kaštánek, což byl mega borec a doufám, že se někdy zase ukáže. Děj s Jáchymem, Evou, Bobem a Vyjíkem se mi hrozně líbil. Ukázalo to, že Vyjík je chlap se srdcem na správném místě, Bobův nový look a obecně to přátelství těch dvou bylo skvělé a hrozně mě to bavilo. Samotné humorné situace byly naprosto skvělé a vůbec mi to nepřišlo cringe oproti komediální lince minulé sezóny. Tahle řada mi Jáchyma ještě víc znechutila a Vyjík a Eva taky super pár, i když je to možná trochu klišé. Love story Marka s Dominikou byla povedená, bylo to fakt svým způsobem dost originální, což se mi hrozně líbilo u toho. Akorát tu nebyly zas až tak moc, což chápu, když Štěpán točí ještě do toho zoo. Scény v téhle lince byly dost naturalistické a surové, což se mi hrozně moc líbilo. Chápal jsem, že Táně nevěřila radce. Ke konci už to bylo možná přehnané a hodně natahované, ale ta myšlenka byla dobrá. Petr se zachoval jako úplný debil, lidi říkají, že to bylo kvůli rodině, jak Milošovi taky pomohl, i přesto, že měl rodinu. Tady to bylo vyloženě pro umělou dramatizaci děje a Juraj Bača byl naprosto skvělý záporák a šlo vidět, že se to vyloženě užívá ty scény. Jeho chemie s Aničkou byla naprosto skvělá, stejně jako Anička v téhle sezóně. Radka si fakt sáhla na dno a ona to naprosto skvěle vyobrazila. Všechny nové postavy byly fajn, nejvíc jsem se oblíbil Ondru a ze všech linek mě nejvíc bavila linka okolo Radčina znásilnění. Takže celkově bych celé sezóně dal asi 85%. Pokud byste chtěli názor na děje se 17. sezóny, tak tady dejte 1000 slednutí. Takže zatím zdar u dalšího videa.